Ahoj, zdraví vás Petr Pilát, Pilník, a tohle je moje Pilníkovo pozdní odpoledne, jubilejní 10. ročník, tak to pojďte užít. This is such a really cool event. So many people crammed into such a small area. They're so loud. Like when we're riding, I can hear everyone cheering. It's such a big thing for such a small place, and what Peter Pilard has put on and his family, it's awesome. I'm so glad I could come and do this event. A samozřejmě díky vám všem, kteří jste sem dneska přišli. Tak poslední aplaus patří pro vás. Ten patří vám.